Stavu jako Andrejka, Nikola a Sapča. Umíš krásně zpívat jako naše Natálka. Nebo dokážete doma kouzlit jako náš Vašek? Tancujete si doma před zrcadlem, hrajete si na modelky? Zkuste to jako naše Evelínka a Maruška. Brnkáte si doma na kytaru? Přijďte nám to ukázat do talentu, jako umí Lukáš. Umíš sport s míčem? Tenis? Fotbal? A nebo krásně maluješ jako naše Patricie? Věnuješ se bojovému umění, jako to umí tady Vítek? Tak neváhejte a přihlašte se do soutěže Volňásek hledá talent.